su start racchetto e start Domenico Topinki. Domenico Pinka z velikým náskokem první rovina. Jiný z devíti Karlík, třetí je tam Honza Kučera. Jdeme na prosekci. Dominik Topinka s náskokem před Luky Karlíkem. Je tam taky Mára Voda. Jdeme se podívat do předposlední roviny a máme tam hodně příjemný pád. Jdeme na čelo závodu, kdo nám hraje dnešní prestižní závod. Je to podruhý za sebou Dominik Topinka. Luky Karlík druhý, Tomáš Haluza místo třetí.